Čau, vítám vás po delší době u nového videa a v dnešním videu se podíváme společně na nějaký to zakládání zase. Ještě než ale začneme, tak budu rád, když dáte like, odběr, video budete sdílet, komentovat to. Po případě si zakoupíte členství a jdeme na to. Ještě nějaký takový úvodní proslov si tady dám, protože mi často píšete, proč nejsou vlastně videa. Já už jsem na to odpovídal, ale ještě vám to tady jednou ujasním. Je to z toho důvodu, že pokud něco děláte, nějaký koníček, máte nějakou zálibu, tak víte sami podle mě moc dobře, že prostě tyhle věci jsou drahý. Když chci dělat takový prostě aquascaping na vyšší úrovni, chtěl bych prostě posouvat hranice, chtěl bych ukazovat lidem nové věci a seznamovat s novýma produktama, jak já, tak prostě ostatní. A to něco stojí, takže jsem buď byla volba být prostě milionář, anebo samozřejmě sehnat si nějaký sponzory, aby to bylo lepší, a to se podařilo. Takže tímto bych chtěl poděkovat firmě Rataj, která mě bude teďka sponzorovat a za kterou teďka teda budu. Samozřejmě ještě jsou tam nějaký další věci, ale to je asi teďka jedno, to není podstatný. Tímto jim chci teda poděkovat a doufám, že společně založíme ještě soutěžní akvárko pro další rok a ještě nějaký videa určitě budou. Doufám, že to bude všecko na vyšší úrovni, bude to vycházet častěji, ale to už nechci slibovat, takže o tom už se radši bavit nebudeme. Tak jo, jdeme na akvárko. Po mé levé straně je teda akvárko, který má hodně neobvyklý rozměr, je to akvárko, který jsem si nechával dělat na míru. Má rozměr 47,8 x 33 x 36,5, něco takového. Už si to ani nepamatuju, je to do konkrétní vlastně skřínky, která má takhle blbej rozměr, no, ale podařilo se. Denis neboli Aquadence mi tohle akvárko vyrobil, krásně tam sedí, je to úplně perfektní, jsem z toho nadšený. Takže pokud chcete nějaký neobvyklý akvárko nebo máte nějaký požadavek, tak se neváhejte na ně obrátit a určitě se podívejte na jeho webovky, kde se dozvíte víc. Jak můžete vidět, tak hardscape už jsem si teda dovolil připravit dopředu a je to z toho důvodu, že akvárko není pro mě, je to pro babičku a tím pádem ho budeme převážet. Hardscape už jsem tady stavil mockrát, není to nic extra, je to prostě jednoduchý, takže jsem to nenatáčel, ale řeknu vám, co v tom je a proč jsem to tak zvolil. Do akvárka jsem dával klasicky podložku prostě pod vinyl, protože ji tam dávám vždycky a stavím to vlastně přímo na sklo, ty kameny kolikrát. Takže to můžete vlevo vidět, že to tam je. Je to všecko přilepené ke sklu, protože chci, aby akvárko bylo pevný. Takže tam vlastně ty dvě podložky jsou přilepené jako jediný a k tomu jsou ty kameny. Tady jsem dal substrát Vulcano Black, který můžete vidět zde. Je to porézný substrát, který je vlastně z lávových kamenů a je to perfektní pro dobrý proud vody, který tady vlastně ani nebude, ale celkově ty kořeny tím krásně prorostou, tím jak je to láva a je to prostě ideální pro to, co já požaduju. Takže to jsem použil a je to z toho důvodu, že v akvárku filtr nebude, bude tam jenom světlo a nic víc by tam být nemělo. Možná tam budeme i hnojit. Chci vám ukázat, že vlastně akvárko může fungovat bez filtru a může být moc pěkný, protože tady ten hardscape se, řekl bych, povedl a budou tam živorodky. A chci, aby ten ekosystém fungoval prostě sám o tomhle objemu, i když to nebude jednoduchý, ale ukážu vám, jak na to a provedu vás jednotlivýma krokama. V začátku tam určitě filtr bude, protože chci, aby se to zaběhlo. Ty kořeny nejsou vůbec umytý, vůbec jsem to nemyl, prostě lepil jsem to přímo k tomu, nic jsem nepropíral, jenom trochu ten substrát. A to znamená, že prostě v akvárku z začátku bude špína. Takže tam dáme filtr, profiltrujeme to nějaký, budeme měnit vodu každý den a budu se o to nějaký týden starat trošku víc a potom to převezeme k babičce, budeme už jen měnit vodu a necháme to prostě žít si to vlastním životem. Světlo, který je zde použitý, tak jsem ještě nikdy neměl, takže to bude taky hodně zajímavý, vůbec nevím, jak funguje samozřejmě, ale je to VRBčko klasický. Ale zaujalo mě tím, že se dá použít místo zářivek. Pokud máte v akvárku zářivky a chcete úspornější světlo, tak tohle by mělo nahradit. Tady to jenom vyndáte vlastně a dáte to do toho systému zářivky. Takže to mě zaujalo, pak mě zaujalo taky to, že se dá to světlo pověsit, dá se ji takhle dát jednoduše. Já si teda asi udělám nějaký držáky, které budou trošku vejš,
protože mi to tady svítí přímo na ten kořen, což není úplně žádoucí, je to dost nízko a zároveň se to nedá napojit na kontroler, který tady mám, který je od IMK, takže to zatím nechám bez něj, nějak to vyřeším a uvidíme, co s tím bude dál. Co se týče rostlin, tak tam budeme používat samozřejmě to nejjednodušší, co existuje snad. Dáme tam mechy, Microsoria, Anubiasy a dáme tam určitě nějaký, možná bucephalandry bych tam dal, ale uvidíme. Možná nějaký rychle rostoucí stounkovky, které nám pomůžou dostat ze začátku to akvárko do rovnováhy, protože tím, jak rychle rostou, čerpají z vody ty živiny. Ale zároveň nesmíme přehánět, protože pak by v akvárku vznikla nerovnováha. Postupně vás tím provedu, jak to budu dělat. Dám tam podle toho, jak se mi to bude zdát a říkám vám, že podle návodu, který bych chtěl točit, tak takovýhle akvárko zvládne úplně každý a je to zároveň pro lidi, kteří mi píšou často, že chtějí akvárko samozřejmě a nechtějí se o něj starat. Tak to úplně nefunguje, ale já vám tady ukážu, že je taková možnost, abyste měli co nejméně práce s tím, krmíte rybky, koukáte na to a když to nepřekrmujete a budete se řídit podle toho, co jako řeknu, a pak samozřejmě musíte nějakou intuici ještě k tomu přidat a taky počítat s tím, že každý má jinou vodu, každý má jinak ty kořeny, jinak to funguje, každý akvárko je samozřejmě trošku jiný, ale ten základní návod by měl fungovat úplně pro každýho. Takže doufám, že to všecko vyjde a doufám, že vám tady ukážu, že fakt akvárko, který by chtěl podle mě každý, tady můžete vidět. Samozřejmě někdo chce high-tech, někdo chce prostě COčko, červený rostliny, to tady úplně jako asi nebude, ale takový to nakoukání a na vzhled si myslím, že bude úplně super a bude to bohatě stačit. Jsem sám zvědavý, jak to dopadne. Doufám, že takovýhle akvárko bude fungovat dobře, ale myslím si, že by mělo, protože podle zkušeností, co už mám, tak tady problém snad nebude. Základem tady toho systému vlastně je vybírat věci tak, aby k sobě ladily, což znamená vybrat, pokud chcete takovýhle akvárko, substrát, který není výživný. To je určitě plus, protože výživa rovná se víc starostí a pokud tomu úplně nerozumíte, můžete si zadělat na velký problém. Další věc samozřejmě zvolit ryby podle objemu akvárka. Já tady vám ukážu, jaký ryby potom zvolím, ale to až za 3 týdny. Krevetky, určitě nějaký řasožrouty, protože to je vždycky potřeba. Dal bych tam neritiny, Kliton, Korona, to jsou nejlepší šneci, který fakt jsou skvělí až na to, že kladou vajíčka. A dále bych tady určitě volil míň náročné rostlinky, které tady teďka vidíte, který jsem tady taky vyjmenoval, ale zároveň na světle bych určitě nešetřil. Pokud zvolíte zářivky, je to docela chyba, protože tam zase může se vyvíjet řasa, je to blbý. Pokud zase chcete takovýhle akvárko, doporučil bych vám, aby bylo otevřený, protože líp dejchá to akvárko jako takový, ne. Když máte kryt, tvoří se tam prostě, sráží se tam voda, není to dobrý, přehřívá se to kolikrát, takže já jsem pro otevřený akvárka určitě. Takže pokud chcete něco takového, vybírejte takový komponenty, co tady mám, protože krom toho světla s tím prostě mám zkušenosti a vím, že to takhle funguje a je to dobrý. Další informace si řekneme v dalším videu, kde si popíšeme další věci. Teď se můžete pokochat výsledkem, který sice zatím ještě nebude úplně to, protože akvárko je krátce založený, ale potom, až to zaroste, tak to bude úplně nejlepší. Tak jo, to je ode mě dneska všechno. Já doufám, že se vám video líbilo a u dalšího videa brzy na viděnou. Zatím čau.